Takže tady jsme dostali od kolegyně od Verči tyčinku. Tím tu zdravím, je to studentská pečeť od Orionu. Vidíte, že ona je nějaká limitka s přichutí jahody a je výborná. Vidíte, že ona je tak růžová a je dobrá. Má to teda 37 gramů. Vůbec nevím, kolik stojí, protože jsme to dostali, ale jestli ji někde uvidíte, tak ji berte, protože to je jenom limitovaná edice a je výborná. Dobré ráno, já vás vítám při sobotě. Máme dneska slunečný den, já už jsem teda po snídani. Dneska mě čeká na oběd, budu plnit papriky, knedlík mám udělaný a budu k tomu dělat rajskou a včera jsem si Kauflandu koupila, měli za 53 korun sádlo, takže budu škvařit, budu dělat oškvárky a budu dělat domácí sádlo. Mně to kupované sádlo moc nechutná, tak si udělám. A právě mě teďka už za barákem visí prádlo, už jsem oprala dneska dvě pračky, protože dneska celý den cítím, že mě bolí hlava, že jsou jakási KO, že to se mnou není moc dobré, tak bych tady chtěla právě dneska udělat co nejvíc práce a potřebovala bych to vytřít, umýt záchod a tak, no, v práci máme. V práci jsem uklízela po zedníkách, máme to v práci strašně moc, takže mě čeká zase v pondělí uklízet po učňách, že mám uklízím učně a maluje se tam a jsou tam řemeslníci, tak zase budu pracovat, tak je to teďka takové na prd. Ale tak, můžu být ráda, že mám pevnou práci, jsem za to vděčná, opravdu, že jo. A už se nebudu vykecávat a půjdu dělat to sádílko, protože o půl jedenácté bych chtěla začít vařit. Polévečka bude ještě vývar a prostě tak, no. Tady jsem koupila v Kauflandu to, právě to sádlo. Je to 2 kila. A je to teda bez kůže. Tady už mám nachystané ty moje hrníčky. Oni jsou perfektní, že se tam nic nepřipálí, že se to krásně vyškvaří. Napište mě do komentářů, jestli taky škvaříte domácí máslo. Já věřím, že jo, kdo dělá zabíjačky a bývá na vesnici a já vždycky mám z toho kilo z domácího sádla. Takže sádílko nakrájené, teď jsem to trošilinku podlila vodou, vidíte. A mám z minula vypočítané, že se mě tam vleze 2 kila, minule jsem měla 1,80 kg, takže teďka budu mít sádla o škvarku a jdu to míchat, protože cítím, že už to něco dělá, aby se mě to nespálilo a já se ještě během škvaření ozvu, až to pustí trošičku sádla, tak o škvarky osolím. Takže proces vypadá takto. Už to pustilo trošičku sádílka. A kdybyste cítili, jak to krásně voní. Tady už mám nachystaný vývar, kuřecí maso, mrkvičku, petržel, nové koření, bobkový list, česnek a cibulku, sůl a vegetu, tak tady už se to vaří. A tady mám ještě nachystané mleté maso, trošku knedlíku. A budu dělat plněné papriky, ale až tady tohle vyškvařím. Já jsem si u nás v jednotě, to je ta jejich značka Coop Digagusta, jejich celanové koření, máte 25 gramů, stálo mě to myslím do 20 a je výborné, už ho mám po druhé,
Kdo má kop, doporučuju. Tak, jak krásně pustili šťávu. Už začínají červenat. Tady už taky začínají červenat. Kurňa, to bude sádilka. Jak to krásně voní. Kdybych vám to mohla přenést do toho telefonu. Zkouším to poprvé sama. Tak uvidím, jaké to bude, protože ten konec nevím, jak to začne červenat, tak abych ty oškvárky nespálila. Ale vidíte, už se to dělá. Takže, tady už se mě vařijou papriky a rajska. Plnila jsem teda ty papriky, dala jsem si do talířku mleté maso, nakrájela si do toho cibulku, osolila jsem to, opepřila, dala trochu majoránky a dala lžičku vařené rýže a naplnila jsem to do těch paprik a zvlášť do kastrůlku jsem si udělala. Dala sádlo, hladkou mouku, až ta zasmačka začala hnědnout, tak jsem tam dala protlak. Zalela vodou a dala jsem tam 3 kuličky nového koření, tymián, bobkový list a ještě jsem to osolila. A jelikož ten protlak byl kyselý, tak jsem tam dala 6 malých žiček, jak kdo chce, cukru. A teďka to právě vařím. Nechám to vařit tak půl hoďky. Tady se mě dováří vývar, tady už sleju sádělko přes sítko a udělám si ještě k vývaru nudličky. To jsem si dneska dala. Je to, řeknu vám teda, že je to pracné, ale já jsem holka šikovná, já si potřebuji zaměstnat hlavu, tak já to všecko zvládnu. Můj obídek, takže paprika, knedlík a rajska. Já jsem odmala zvykla si ten knedlík trhat na kostečky domáčky. To jsme naučení z domu, tak abyste někdo nemyslel, proč to tak mám. A jdu se do toho pustit. Takže už jsem po obědě, jdu si udělat ledové kafíčko. Nějak se u nás zamračilo, mám ještě na šňůře hadry, tak se bojím, aby mě to nezmoklo. Tak ještě budu žehlit a oškvárky už jsou v ledničce, sádlo už tuhne, tak jsem ráda byla tu mamka, tak mě pochválila, donesla mě cuketové buchty, tak cuketový perníček, tak si k ledové kávičce dám a odpočívám, protože to za celý týden toho bylo hodně práce, hodně informací a potřebuju teda aj psychicky se trošičku uklidnit a jak se vám to všecko začne zesírat, tak je to na prdno. Nedá se, jdu si udělat kafíčku, ukážu vám to, jak to dělám. Tohle jsem si právě kopla ve kšnu. Tady tenhle, já už jsem vám ukazovala stálně, 29,90, tady tento šlehač na mléko. Mám tady flašku z IKEA, už jsem si tam dala 2 lžičky rozpustné kávy, lžičku cukru a teďka už tam mám nachystané trošičku vody a půjdu šlehat. Takže mé ledové kafičko, já děkuju sestřence a jejímu příteli, že mě to naučili, je to výborné, krásně to vypadá, už se na něho těším. Dám si k tomu buchtičku, dojím právě koláč a bude mi fajn. Právě mám perníčky donesené od maminky, maminka tam dávala na to citronovou polevu a tady vidíte, že mám donešený koláč z práce, nám to vždycky pečou v jídelně v pátek a prodávají to v kantýně,
tak si vždycky s kolegyněma vezmem. Včera jsem měla na svačinu půlku a dneska půlečku dojím. Takže dobré ráno vám přeju vám krásnou neděli. Dneska je na plánu tady úklid, ukážu vám, koupila jsem si nový přípravek na umývání sprch, ukážu vám, čeká mě dneska ještě žehlení, uvidím odpoledne, co potom ještě dalšího budu dělat, jdu si udělat černý čaj, na oběd budu mít teda to kuře s tím kuřecím stehnem, včera jsme seděli s kamarádkou před barakem, trochu jsem si opalovala nohy, ale ne, nemůžu se opalit, nejde to prostě, abych se opalila. A čeká mě týden, krutý týden, protože mě čeká v práci umývání po malířách, tak nabírám síly a příští týden vás vezmu na tu svatbu. V sobotu jdu kamarádce. Tak říkám, tak vám s tím něco natočím. Chtěla bych z toho udělat kamarádce hodinové video a s muzikou na památku. Tak říkám, tak budu natáčet to, co mě dovolí. Já jdu teda pojezd a já se během dne ještě dneska ozvu. Takže já jsem dneska měla chuť na tento parfém. Je to z těch krásných vůní, co jsem si kupovala tenkrát v té Praze. Je to napodobení na oceán, Escada Oceán Lounge. A dívejte, kolik už toho mám vypotřebovaného. To je ta krásná, jemná vůně, když nechcete, aby vás bolela hlava. Já už tento flakonek mám podruhé. Vždycky se přes den, protože ona je jemňunka a má, zdá se mně, že vydrží 6 hodin, tak není problém se po 6 hodinách přestříkat. Já mám zrovna 50. A je to ta 24.01 a jsem ráda, že jsem si ji za 299 korun koupila. Teďka ji pojedeme v půlce září zas do Brna na výlet a tak se do toho obchůdku chci podívat, tak bych si vzala i něco jiného. Napište mě do komentářů nějaké tipy na parfémy, co krásně voní, co bych měla vyzkoušet. Já budu ráda, když vyzkouším něco nového, co jsem ještě neměla. Tak pište do komentářů tipy. Tady tohle je moje neoblíbenější vůně, teda na léto. Nikoho neotravuje, není silná, je taková jemňunká a jsem s ní velice spokojená. Takže teď se tady tyhle mala sprchu. Kupovala jsem to v týdnu, kdy jsem šla z práce. My máme po cestě z práce obchůdek, jmenuje se to Kerfr, oni čistí, pučují vysavače, tak tam mají prodejnu a tady tenhle přípravek mě stál 79 korun. Je to 310, je to na záchod a na keramické povrchy. Krásně jsem si tím vyčistila teďka i sprchu a vyčistila krásně záchod. Stalo mě to 79 korun, jestli poblíž máte taky někde prodejnu Kerchr, podívejte se, mají tam víc přípravků a má to 750 ml. Je to taková růžová smrdlavá hmota, ale krásně všechno vyčistí. Vyčistilo mě to sprcháč, jak jsem si tam barvila hlavu, tak jsem tam měla hnědé na tom sprcháču a nemohla jsem to ničím vytrhnout. A tady tenhle miláček mě to vydrhl, co s tím spokojená, zase koupím. Dá se tam i platit v prodejně kartou, tak nemusíte mít u sebe hotovost. Je tam
kdo je tady z Hradiště. Je to směr kdyby Jarošov. A je tam strašně příjemný pan prodavač, poradí vám, ještě nám nabízel na sprchy na lesk a ještě nám ještě něco nabízel, ale my jsme si vzali tedy tuto 310. Právě když si to zakoupíte, tak vám dají takový doklad, jmenuje se to nějaká firma Higmon, čistící systémy Sokolovská, to je prostě, a vidíte, že tady jsem to, kyselina WC, keramik za 75 korun a můžu doporučit, jsem s tím spokojená, zase si koupím. Takže máme nějakých půl druhé, já už byla na návštěvě, u našich jsem jim tam něco nesla, uklizeno, vytřen to, umytý záchod, vyžehleno, tak teďka se jdu dívat na poslední díly, na jednice dávají mozaiku, zbývá mě tam poslední 4 díly, tak jsem zvědavá, jak to dopadne, doporučuju, je to super seriál a jdu relaxovat, za chvilku si udělám ledové kafíčko a bude pondělí. Taky se vám to zdá, že to tak strašně rychle všechno utěká, ten víkend, týden ani ne, ale víkend, to je šílené. Takže mě ještě napadlo, jak pojedeme teďka v půlce září do toho Brna. Napište mě do komentáře, kdyby se tam dalo dobře levně najest, někde jako na náměstí, někde v centru, protože tam budeme i obědvat. Kdyby se tam dalo ještě podívat, já jsem tam viděla, že tam je nějaký na náměstí nový obchodní dům, že tam máte i Zaru, tam bych chtěla se podívat, tam jsou taky parfémy, máte tam i krásné vůně, chceme projít Vaňkovku, chceme se podívat na Špilberg, chceme jít do toho Motýlího domu, tak mě ještě napište, kdo je koho mám tady z Brna, jestli by se ještě dalo někde podívat, co tam máte ještě zajímavého a budu ráda za tipy, triky a já za to moc děkuju. Já vím, že když jsme tam byli naposledy s kamarádkou před rokem, tak jsme obědvali ve Vaňkovce, tam jsme obědvali v jakémsi tom stánečku, a dali jsme si tam bramborový salát s kuřetem a stálo nás to myslím do stovky, ale nebudu se bránit, když bychom našli někde restauraci nebo nějakou, já nevím, jak se to řekne, jídelnu, kde by se opravdu dalo dobře pojest a dát dobré kafíčko. Tak jo, to je jenom takový prostě, to mě jenom napadlo, protože Brno, jako bývala jsem v Brně, ale jenom znám Vaňkovku, Vlakáč a Zvonařku, nic jiného tam právě neznám, tak budu ráda za každé tipy. Takže opět jsem si koupila tady tyhle vitaminky v Doktoru Maxu. Už mám druhé nebo třetí balení a jsou super. Je to na detoxikaci těla a na odvodnění. Berete jednu tabletku denně po jídle a jeden 30 tabletek. Doporučuji, stojí to 260 korun. A tady vám ukážu, co to vůbec všecko má. A jsem s ním velice spokojená. Doporučuji, vyzkoušejte. Kdo je zavodněný, tady tohle výborně pomáhá. Tak já bych tady tento vlog chtěla ukončit, jestli se bude líbit, zanechte mi odběr, zanechte mi like a budu se těšit do dalších videa. Ahoj!